Jedná se o závod libovolnou a sportovní morálkou v leže na 60 prav. Je to závod, který se tam je možností věkový rozstyl. Ty věkové nůžky jsou tam velmi otevřené, protože já už jsem tady říkala, ale já to řeknu ještě. Nejmladší závodník, který střílí, je narozený v roce 2011 a nejstarší závodník v roce 1940. Takže opravdu velké rozpětí věkové. Závodí se samozřejmě po kategoriích. Ty kategorie jsou tady 4, takže vy se tam můžete určitě podívat a samozřejmě střelecký sport v současné chvíli hledá své reprezentanty, takže pokud by se vám chtělo, určitě neváhejte, můžete se zapojit do střeleckého sportu. Oni vám případně řeknou, co a jak. Sektorová měla probíhat ukázka parašutistů, ale bohužel počasí není možné, aby s nám parašutisti vůbec přiletěli, aby do toho letadla nastoupili a dostali se sem. Takže za to se velmi omlouváme, ale není to naše vina. Jdou se dvě kola, takže i kdyby teďko třeba mírně zaváhal, tak v tom dalším může prostě všechno zvrátit. Podívejte si, kolik lidí je potřeba na takové cestářské rody. Jsou tady rozhodčí 23? Ano, 23 rozhodčí. Všichni jsou ze zprávy a údržby silnického kraje, jsou to zaměstnanci. Tímto všem zaměstnancům, kteří dnešní den zajišťují, děkujeme. Protože chápu, že v tomhle počasí by asi bylo lepší třeba doma vařit, nebo uklízet, nebo třeba sedět u televize. Páni a paní, je to jenom o tom dneska, to tady zajišťovat. Tady se to zajišťuje už vlastně od čtvrtka. A jestli si vybavuješ, jaký bylo ve čtvrtek počasí, takže ty vlastně odvážlivci, co tady byli a připravovali to, tak ty zasluhují totální vítání. Určitě, já jsem strašně ráda, protože ono udělat něco takového vůbec není jednoduché. Vy to začnete plánovat rok a přijde vám do toho covid. Pak to plánujete další rok a zase vám do toho přijde covid. A pak to plánujete letos, to je v roce 2022. Všechno to naplánujete, máte to se cvičením, na cvičení, domovem a ono vám do toho prostě. Je, že. Nedá se všechno ovlivnit, ale dá se ovlivnit to, jak těch řidiči projedou cestář. Je prostě vidět, že cestář ten tvrdý chleba má. Přesně tak. A my bychom si to mohli pustit. Co? Thank you.
zajímavá věc, co jste udělali. Pustím závody.